Ahoj přátelé, tady Meta Pavel. Pojďme se podívat na nejjednodušší cestu, jak vytvořit a prodat vaše první NFT. Ta nejjednodušší a nejrychlejší cesta je skrze burzu OpenSea, největší burzu s NFTčky. Samozřejmě očekávám, že máte připraven něco, co chcete použít jako svoje NFT. Já tady mám jako vzorový tenhle ten obrázek. Pojďme z něj udělat NFTčko tak, aby bylo připravené k prodeji. Takže pojďme na to. První, co potřebujete udělat, najet si tady na profil, kliknout My Collections. Pravděpodobně tam žádnou kolekci nemáte, pokud jste ještě nevytvářeli. To znamená, vytvoříte kolekci. To je taková složka, ve které pak jsou všechny ty vaše NFTčka. Tak, vytvoříme kolekci. Potřebujeme logo image, to znamená, vybereme nějaký logo, já už ho tu mám připraven, nahraju ho, logo image, featured image, což je prostě takovej náhledový obrázek celý té kolekce, nahrajem ho sem třeba takto, banner image, to je nahoře nad tou kolekcí takový široký banner, který ji vlastně představuje, tak nahrajem to sem. A jméno kolekce. Klidně ji pojmenujeme příliš roztomilých NFTček. Tak. Tak a teď se mu něco nelíbí. Myslím, že jsme někde, že se mu nelíbí háčky. Nebo uvidíme. Ale zkusíme to napsat bez háčků. Roztomilých NFTček. Tak, bez háčků to projde, takže diakritika může působit problémy. Tak, můžeme si upravit adresu, kterou ta kolekce bude mít. Tak třeba roztomilá NFTčka. Tak, a bude to na adrese opensea.io/collection/ roztomilá NFTčka. Můžete dát popis téhle kolekci. Takže tady je popis mé skvělé kolekce. Najdete v ní sadu roztomilých NFTček. Tak. Až 1000 znaků to můžete mít. To bude nahoře nad těma NFTčkama napsaný všechno. Můžete tam dát i odkaz, kdybyste chtěli. Můžete přidat kategorii, tak máte tu několik kategorií na OpenSea, dáme třeba sběratelský. Tak a tady můžete teď vyplnit adresu, to znamená, já tu můžu vyplnit to, cokoliv bych chtěl, to znamená web, Discord, Instagram, Medium, což je blogovací platforma, anebo Telegram. Můžu to vyplnit. Důležitý, nastavuju si royalties. To znamená jednoduše, kolik procent mi jde v momentě, kdy si někdo to NFTčko koupí. Můžu nastavit cokoliv mezi ten horní limit je 10% na OpenSea. Tak. Teď si můžu nastavit nějakou. Tady si můžu nastavit nějakou adresu. Můžem tam nastavit třeba Future Digital. Zároveň je to adresa, na kterou pak budou platby v momentě, když by si to někdo koupil. Zároveň si vybíráme blockchain, Ethereum, Mainnet, to znamená NFTčko na Ethereum nebo NFTčko na Polygonu, kde je to sice gas free, ale lidi s tím tolik neumějí a je pro ně těžší takový NFTčko koupit, to znamená, já zůstanu zatím na Ethereum. Jasně, platit se může v Etherech nebo ve Wrapped Ethereum,
Mohl bych vybrat další měny, já si tu nechám Ethereum. Tak, tady si můžu vybrat, jak se budou zobrazovat ty jednotlivé série, to znamená, já nechám tuhletu, co mi to navrhuje a no, vytvořím tu edici, tu kolekci. Tak, vytvářím kolekci. Tak, kolekce je vytvořená, takže máme kolekci příliš roztomilých NFTček. Jasně, mohl bych jít ještě editovat, když teď vidím, že mi to tam jako úplně přesně tady nesedí. Už se mi načet i logo, banner a tady popis. Jo? Tady je popis mojí skvělý kolekce a tady můžou být věci v kolekci. Když bych chtěl cokoliv editovat v kolekci, tady mám tlačítko edit, můžu se vrátit k editaci, můžu připojit například svůj Twitter účet, který pomáhá ověřit, že ta kolekce je pravá, že je od skutečného autora. Já si najdu tady na moje kolekce. Tady uvidíme i ten banner. Jo? Tady je teda ten featured image. Tady je, rozkliknu to a teď už tam jdu přidat svoje první NFTčko. To znamená, klikám přidat položku, add item, tak a jsem na tvorbě NFTčka. V tuhletu chvíli nahrávám svoje NFTčko. Ať už je to obrázek, video, audio nebo 3D model, tady jsou podporované typy souborů, maximálně 100 MB, to znamená klikám a nahrávám tady NFTčko, který jsem si připravil, tak pojďme na něj. Pojďme ho tam přidat a napíšeme tam Meta, Pavel a žlutej pes. Tak, Meta, Pavel a žlutej pes je první NFTčko v téhletý sérii. Tak, mohl bych tam zahrnout ještě nějaký link, kde z toho profilu to bude odkazovat na víc detailů. Můžu tu napsat popis toho NFTčka. Takže napíšu zkušební NFTčko, které jsem vytvořil pro video, jak vytvořit vlastní NFT. Tak, kolekce je příliš roztomilých NFTček, mohl bych změnit kolekci, pokud bych měl víc kolekcí vytvořených. Tak, a teď tu máme properties. A to jsou vlastně nějaké vlastnosti, které to NFTčko má. To dává smysl třeba u větších kolekcí, takže tady bych mohl dát vlastnost žlutej pes. Takhle typ a jméno, to znamená zvíře. Jaký je zvíře na tom konkrétním NFTčku? Jo, tak tady bychom dali pes. OK. Barva zvířete. Tady bychom dali žlutá. Tak, co bychom tam ještě mohli dát? Člověk, jaký tam je. Tak, je tam Meta Pavel. A tak dále, a tak dále. Můžeme přidat nějaké vlastnosti a oni se nám tam takhle objeví, tak jak to můžete znát z kolekcí, pokud s NFTčkama obchodujete, tak může tu být levely, to znamená vzácnost. Třeba můžeme určit manuálně vzácnost. Tak, 7/10 může být vzácnost. Tak. A máme tu vzácnost. Proč máme 3/10, když jsme dali 7/10? To teď nevím, upravíme to, tak 7/10, tak upravíme to, tak máme vzácnost 7/10, můžou tu být nějaký další statistiky, vlastně velmi podobný těm levelům, to znamená, můžete to vyplňovat, nemusíte to vyplňovat, může tam být unlockable content, to znamená obsah, který uvidějí jenom držitelé NFTčka. To si může otevřít člověk jenom, když to NFTčko drží. Co tu můžete udělat? Pokud například nabízíte nějaký utility NFT, tak tu na sebe můžete nechat kontakt a speciální kód. Například, pokud chcete odhalit plný využití a hodnotu tohoto
NFT, pokud chcete odhalit plné využití a hodnotu tohoto NFT, napište na mail future.digital a uveďte skrytý kód. Tak, tady lze pak doplnit skrytý kód a dát to NFTčko do prodeje. Já tu schválně nějaký napíšu. Tak, a dát to NFTčko do prodeje. A v tuhletu chvíli máme, pak je tu ještě supply, ten zpravidla bývá jeden. A blockchain Ethereum. To znamená, vytvoříme to NFTčko. Vytvoříme NFTčko, ono se chvíli bude tvořit. Píše nám to please wait, vytvořilo se. Tak, Meta Pavela žlutej pes. Máme ho vytvořený. A vidíte, že tady je NFTčko i s těma properties, co jsme tam dali a tak dále a tak dále. V momentě je tu ten unlockable content. Když na něj kliknu, tak se nám zobrazí. Tak. A zároveň tady je možnost sell, možnost prodat, na kterou když kliknu, tak mám několik možností. Mám možnost to prodat za pevnou cenu, mám možnost to prodat v aukci a těch možností je tu vlastně celá řada, jak to nastavit. Tyhle ty jsou dvě základní. To znamená, když bych to chtěl prodat za plnou cenu, tak tam můžu napsat třeba 0,25 Etheru. Vyberu si nějaký čas, jak dlouho to bude k dispozici. To znamená, můžu si vybrat třeba jeden týden, kdy to bude k dispozici, a nebo si můžu ten čas navolit, jak chci, včetně konkrétních hodin a tak dále. A pak už jenom to zalistuju. Tady vidím fees, to znamená 2,5% při prodeji půjde OpenSea, 10% půjde tvůrci, a tak to bude nastaven už jednou provždy. A pak tu máme tu aukci. Aukce jsou dvě možnosti. Buď prodat to nejvyššímu příhozu, anebo zvolit postupně se snižující cenu, kdy nastavíte startující cenu, třeba 1 Ether, končící cenu třeba 0,1. Můžete to nastavit zase třeba na 7 dnů. A prostě to takhle zveřejnit. To znamená, to je ta holandská aukce, kterou jsme prodávali třeba ve Futurelandu, Gods of the Futureland. To znamená, takhle to můžeme spustit, zveřejnit, complete listing, 7 dnů, snižování ceny z 1 na 0,1. Zalistujeme to. Tak. A pokud listujete poprvý, možná tam bude i nějaký první gas poplatek, já tohle to podepíšu. Tak gas poplatek ani nebyl, to znamená, máme zalistováno, a když se koukneme na tu položku, tak vidíte, že cena se postupně snižuje, dokud někdo nekoupí. Když tady já koupit nemůžu, protože už to vlastním, což dává naprostý smysl, ale když se koukneme v anonymním okně, myslím, že tam budeme mít hezky buy now, to znamená, můžu koupit, může koupit někdo jiný, v momentě, kdy je to prodaný, je to prodaný. A to je celý, máme svoje první NFTčko, který je zalistovaný na burze OpenSea a mělo by být
Věřím i ve vyhledávání. Jo. Když dáme do vyhledávání v OpenSea Meta Pavel, tak tam máme Meta Pavel a žlutej pes a může se krásně koupit. To znamená, to je celé. Takhle to funguje. Vidíte, že nemůžu odemknout unlockable content, pokud nejsem majitel. To znamená, musím být majitel. A tohle to je naše sada příliš roztomilých NFTček, naše zkušební sada. Tak jo, věřím, že už v tuhletu chvíli umíte vytvořit svoje vlastní NFTčko. Jediné, co byste teď dělali, je, že byste si skopírovali odkaz buď přímo na to NFTčko, nebo kolekci, pokud byste chtěli propagovat kolekci a poslali to svojí komunitě, svojí databázi, a svým fanouškům, svým sledovatelům s tím, že jste vydali svoje nové NFT a jeden šťastlivec by si to NFT koupil a mohl by využít všechny jeho viditelný a třeba i nějaký skrytý vlastnosti, který daný NFT má. Tak jo, mějte se skvěle a uvidíme se u dalších videí. Ahoj.